Takže, co se nám podařilo naměřit? Podařilo se naměřit vlastně, že tenhle dům působí aspoň na mě velice příjemně. A jak jsem to tady takhle procházel vlastně, tak jsem zjistil, že co se týče nějakých jakoby energií přírodních, tak to tady příliš není. Ale jinak jako je tady velice pozitivní energie, která je daná vlastně majitelem této mystické jeskyně. A pak je tady spousta energie z emocí lidí, kteří sem přicházejí a prohlížejí si ty obrazy. A samozřejmě ty obrazy působí nějakým jako takovým, aspoň na mě, takovým ezoterickým, vzdušným vlastně dojmem. A je velice příjemný prostě se s těma obrazama nějakým způsobem prostě jako zkusit vlastně, co do nich ten autor se snažil jako dát. Bože. Takže myslíte, že jako to místo samo o sobě, kdyby tu ty jeskyně a ty obrazy nebyly, působilo by nějak? Působilo by, ale prostě je to hodně daný majitelem toho domu, který vlastně tady žije a jak on vlastně s tím domem nějakým způsobem souzní a jak vlastně spolu jsou v nějaký koexistenci. Jo? Tady, vlastně, jo? Tady je zajímavý na tom jedna věc, že to původně byl zahradnický domek a ten malíř se původním vlastním jménem jmenuje Zahradník. No tak to je krásná story, krásná náhoda, že prostě je to úžasný. Zeptám, kde je tady nějaký nejsilnější místo? Máš pocit, že je tady nějaký vortex nebo nějaký vír energie, že to je takový jednolitý, prostupující? Kompakt, homogenní. Homogenní a není tady vyloženě takhle žádný místo, který by bylo nějak prioritní, co se týče nějaký zemský a kosmický energie. Ty místa jsou tady na Petříně samozřejmě, ale ne tady.